všichni, já vás vítám u mého nového videa, vítám vás na kanále Ušmejde a vítám vás u videa soutěžního. Já jsem vám slíbila, že až můj YouTubeový kanál přesáhne 8000 odběratelů, tak vám udělám nějakou soutěž. No a ta soutěž je právě tady. My jsme překonali hranici 8000, už jsme dokonce něco víc než 8000, no ono totiž trošku trvalo, než jsem se vůbec k tomuhle videu dostala, ale je tady a já doufám, že všechny ty věci, které tady pro vás mám za nějakou delší dobu nastřádaný, že někomu z vás udělají radost. Strašně děkuju za to, že sem chodíte rádi, že i přes veškeré technické nedokonalosti, které moje videa mají, které jsou jasný, zvuk, kolikrát osvětlení, a tak dále, vás videa bavějí, že je to příjemným zpestřením vašeho volného času, protože mé videa nejsou úplně z těch nejkratších. A taky děkuju za to, že pořád respektujete, že YouTube a celkově Instagram nebo kosmetika jsou pořád mým sice velice příjemným, ale pořád mým koníčkem, kde já samozřejmě mám práci, kterou mám ráda, mám rodinu, o kterou se starám nebo které se věnuji, a tudíž videa a kosmetika jako taková je mým koníčkem, kterýmu určitě asi nevěnu úplně všechen svůj volný čas. Ale dost už k tomuhle okecávání, ukážeme si věci, které tady mám pro vás připravené. Jako první tady mám tuhle tu sadičku, kterou už jste mohli vidět v jednom z nákupových videí. Je to sadička dvou parfémů od značky S. Oliver. Oba dva ty parfémy jsou dámský. A když už jsme u parfému, tak tady mám pro vás ještě tuhle sadu tří parfémů od značky Ariana Grande, který velice příjemně voní. Jsou takový jako sladoučký, ale i pro můj nos, ač mám radši takový jako spíš ženštější, smyslnější vůně, tak i pro můj nos jsou ty parfémy hrozně příjemný, což mě teda překvapilo. A jelikož já tu sadičku jako nevyužiju při svém množství parfém, tak jsem se rozhodla, že ji podaru právě vám. Jednou věcí, za kterou jsem strašně ráda, že vám právě tady můžu dát, a trošku mě mrzí, že vydávám tohle video až koncem února, tudíž o část té věci přijdete, abyste pochopili, je to diář. Je to diář ze stránek Váš kreativní svět. Já když jsem byla oslovená na spolupráci právě s Váš kreativní svět, tak jsem slečně psala teda, že nejsem plně diářovej typ, ale že mileráda, pokud bude souhlasit, daruji jeden diář někomu z Instagramu, kde jsem dělala soutěž a kde vyhrála Simonka, a potom ten druhý diář bude právě v téhle soutěži. Když mi diáře přišly, tak se přiznám, že se mi ho vůbec do soutěže nechtělo dávat, protože ač jsem nediářový typ, tak ten diář je naprosto nádherně propracovaný. Líbí se mi už hned tahle úvodní stránka, kde si vlastně vypíšete, komu ten diář patří. Je to všechno, řekněme, velice insta-friendly vytvořeno. Líbí se mi tam strašně ty kvítečky, které vlastně máte možnost takhle na všech těch stránkách vidět. Všechno je to česky psaný, což je pro mě osobně teda vždycky velikým benefitem. A strašně se mi diář líbí. Líbí se mi dokonce až tak, že trošku uvažuji nad tím, že v roce 2020 bych si pořídila právě diář z téhle stránky. Soxiťácký ponožky. Vybírala jsem cíleně, speciálně pro vás, samozřejmě, aby to bylo něco ve spojení se mnou. Takže máte ponožky vánoční, takže tyhle ty krásný perníčkový. O tom, co vás určitě, co vám udělá radost, jsou dva suchý šampóny. Mám tady suchý šampon od Batistu. Batist je moje nejoblíbenější značka suchých šamponů. Potom tady mám tenhle od Nivea pro tmavé tóny vlasů. Dále potom tohle z toho Color Burst patlátko od Revlonu v krásný červený barvě. A tenhle Evoluderm deodorant, který já zbožňuju, který jste měli možnost koupit na Celebrity Bazaru. Já mám obrovskou zásobu a s Rexonou jsou to vlastně jediný teď, který používám. A právě bych chtěla, aby ten, kdo vyhraje ten soutěžní balíček, taky mohl zkusit. Video, kde dávám dárky, by se určitě neobešlo bez jedné z mých nejoblíbenějších spoluprací, a to jsou make-upový organizéry. Tyhle make-upový organizéry dostanete ode mě dva, tyhle nízký na rtěnky, a dostanete ode mě dva tyhle šuplíčkovatý na tvářenky, vosky od Yankee Candle, monostíny, jak vy sami uznáte za vhodný. Já jsem tyhle organizéry já mám z Celebrity Bazaru. Je tady takovýhle,
Jestli to půjde vůbec na té kameře vidět, asi ne. Ale je tady takhle logo, make-up organizér. Tyhle ty organizérky jsou z kvalitního akrylu, nejsou to žádný jemný vrachlavý plastiáky. Vy víte, že veškerá moje kosmetická sbírka je z 95% v těchto organizérech. A já se samozřejmě pořád vážím toho, že jsem byla jedna z dvou blogerek úplně mezi prvníma, které dostali právě spolupráci s make-up organizér. Takže určitě zdravím Kájinku a Evču. A tady mám dva produkty od Sebamedu. Mám tady tenhle tělový krém, je to prosím vás hydratační tělové mléko pro citlivou pleť. Takhle. A druhý produkt, který tady mám, je tenhle sprchovej gel olivovej. Tělový a obličejový opět pro citlivou pleť. Pak tady mám dva produkty od Rioru. Je to tenhle krém Sakura na ruce a je to tahle maska, hydratační maska s minerály intenzivní ošetření pleti. Další produkty, tady mám tři produkty od Žaje. Jeden z nich je sprchový gel z vůní žvejkaček. A pak tady mám dva krémiky na ruce. Všechno je to prosím vás nové, ano jo. Věc, kterou vám dávám hrozně ráda, protože ji sama používám, mám ji s partnerem ve sprše, je tenhle olejový sprchový gel od Eucerinu. Opět je to teda sprchový gel určený pro suchou, pro citlivou pokožku. Eucerinácký věci jsou perfektní, je to lékárenský zboží, já jsem ho kupovala na Kelebritách právě jeden pro nás a jeden do téhle soutěže do budoucna a jsem hrozně ráda, že budete moc vyzkoušet právě Eucerin díky mně. A za mě je tohle super, je to bez parfemace, což by pro spoustu z vás mohlo být obrovským benefitem, protože vím, že spousta lidí nemá rádo právě parfemaci u kosmetických produktů. Potom tady mám tenhle štětec z vánoční limitky Essence Ho-Ho kolekce. Ten, co takhle krásně v něm plavou ty vánoční tyčinky. Já jsem ho objednávala na Kup kosmetiku, jeden jsem objednávala právě takhle pro vás. A potom tady mám krém na obličej na opalování od značky Heliocare s SPF-kem 50, takže tohle z toho nablížící se léto určitě bude super. No a jestli se nepletu, tak tady mám už úplně poslední věc. Mám tady tedy dva oleje. Mám tady olej od Renovality, tenhle olej je rajčatový, tenhle olej je tělový neroli. A tohle všechno, co jsem vám teď ve videu ukazovala, byly moje zásoby z různých PR balíčků, které nebyly určený k vytvoření téhle soutěže, ale střádala jsem vám to po nějakou dobu. Ale oslovila jsem Kačenku z Renovality a úplně poslední věcí, kterou budete moct vyhrát v téhle soutěži k 8000, je 1000 korunový poukaz na odběr libovolného zboží na e-shopu Renovality, což je úplně perfektní, strašně za to Renovality děkuju, takže včetně tohohle balíčku těch produktů, který jste teď viděli, vyhrajete i 1000 korunový poukaz na volbu libovolného zboží na e-shopu Renovality. No a tohle by bylo z tohohle videa úplně všechno, ale teď k nějakým pravidlům. Je to jednoduchý. Stačí sledovat můj YouTube kanál a za druhý, já bych hrozně chtěla vědět, kdy jste vůbec, jestli si pamatujete, kdy jste vůbec přišli do kontaktu právě s mým YouTubeovým kanálem, jestli to bylo skrze doporučení někoho jiného, nebo jestli to bylo v úplných začátcích, popřípadně jak dlouho mě sledujete. Myslím si, že spousta z vás mě začala sledovat díky vlastně Instagramu, protože Instagram má mnohem díl než YouTubeový kanál. Tohle je taková věc, která mě zajímá. Kdy jste vlastně přišli vůbec do kontaktu s mýma videama a můžete k tomu klidně připsat, jaký videa vás na mém YouTubeovém kanále baví úplně nejvíc. K tomuhle všemu vás samozřejmě poprosím, abyste připsali svoji e-mailovou adresu, abych vás mohla případně kontaktovat. A dokdy bude tahle soutěž
vyhlášena, nebo kdy já vyhlásím vítěze téhle soutěže, se dočtete určitě dole v infoboxu, kde vám napíšu tyhle ty všechny pravidla, abyste věděli, jak teda postupovat dál. Doufám, že vám to složení toho kosmetického balíčku líbilo, že jsou tam produkty, které vám udělají radost. A já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.